Canon EOS R6, na první pohled velmi podobný s R5, o který jsme se bavili jindy. Tady máme ale 20 mega rozlišení, což bohatě stačí i pro profesionální využití. Velkou výhodou tohoto foťáku je stabilizovaný snímač, je výklopný a otočný displej. Rychlost sériového snímání je 12, respektive až 20 snímků za vteřinu, pokud nastavíte tichou závěrku. Co je super, má slot na dvě karty. Na jednu můžete nahrávat RAVy, na druhou JPEGy, anebo třeba video. Když už jsme u videa, umí 4K v 60 snímcích za vteřinu, případně Full HDčko ve 120 pro zpomalený záběry. Je to prostě přístroj, který je neuvěřitelně našlapaný. Perfektní do špatných světelných podmínek. Přijďte se na ně podívat do Fotoškoda.